První letošní výlet, nebo první letošní výlet po Egyptě, že jo, to byl velký výlet. Zámek Žleby, tady nádherný vodopád. A jdeme do Obory, na ty bílé jeleny, tak se těším. Vidíte ten vodopád? To je skoro jak v Amazonii, to je nádhera. Naštěvě ve východních Čechách zámek Žleby. Tady už vidím kozičku černobílou. Je tady na co se dívat.